Prázdniny končí a tak se do Prahy opět vrací školní linky a také končí prázdninová omezení některých ostatních linek. Co však rozhodně nekončí, jsou výluky tramvají a autobusů, takže je na co se těšit. Prvý Metrobus Express začíná právě teď. Od začátku srpna začala tramvová výluka v úseku Vozovna Střešovice až sídliště Petřiny. Rozdělená je na dvě etapy. První trvala pouze týden, při které byly tramvové linky 1 a 18 ukončeny v jinak nepoužívaném obratišti Královka. A ve druhé etapě, která začala po ukončení výluky na Evropské a dosud trvá, jsou linky ukončeny na nádraží Podbaba. Kvůli nízké kapacitě tamní tramvové trati zůstává ukončení a vzájemné prohazování linek 5 a 20 na Malostranské a linka 8 je ukončena na Divoké Šárce. Náhradní dopravu z Hradčanské na sídliště Petřiny zajišťuje autobusová linka X1 v nepřetržitém provozu nebo nové metro A. Tato výluka má trvat až do konce října letošního roku. Skončila výluka tramvají na sídliště Barrandov. Na to ale hned navázala výluka v Plzeňské ulici. Mimo provoz je nyní úsek Anděl až Kavalírka. Linky 9, 10 a 16 jsou odkloněny na Smíchovské nádraží, Hlubočepy nebo sídliště Barrandov. A linka 4 vůbec nejezdí. Náhradní dopravu v denním provozu zajišťuje v úseku Kavalírka až sídliště Řepy tramvová linka 39 a v úseku na Knížecí až Kotlářka je zavedena autobusová linka X9. V noční provozu je v celé trase Anděl až sídliště Řepy vedená autobusová linka X58 v 15-minutovém intervalu. Ukončení této výluky se předpokládá v polovině října. Proběhla také trojice krátkodobých tramvajových výluk v centru města, při kterých byla opravena tramvajová křižovatka ulic Na Poříčí a Havlíčkova. První z nich byla u tramvajové zastávky Bílá labuť. Odkloněny byly nejenom tramvaje, ale i autobusy, konkrétně linky 194 a 207, které jezdily ulicí Na Florenci a stavily u Masarykova nádraží. Tramvajové linky 3, 8 a 24 byly odkloněny přes Vltavskou až Trosmajerovo náměstí a část spojů linky 3 končila na jinak nepoužívaném obratišti Florence. Druhá z krátkodobých výluk se táhla od Senovážného náměstí k Masarykovu nádraží. Zde byla opatření poměrně složitá. Linky 3, 5, 20 a 26 se vzájemně řetězily v několika různých kombinacích, a to jak na Florenci, tak na Senovážném náměstí. Zavedená byla náhradní autobusová linka X3 v polokružní trase z Florence na Senovážné náměstí a zpět. Pro tramvaje byla na Senovážném náměstí zřízená dočasná zastávka. A třetí z výluk v centru byla na náměstí Republiky. Tramvaje linky 5, 6, 8 a 26 byly odkloněny přes Vltavskou nebo Štrosmajerovo náměstí a autobusová linka 207 byla odkloněná Těšnovským tunelem s tím, že ve směru Staroměstská zajížděla do ulice Řásnovka. Jako náhradní spojení na náměstí Republiky bylo možné využít jenom metro B nebo minibusovou linku 194 zastavující nedaleko. Na kanále Metrobus můžete najít krátké reportáže ze všech těchto tří výluk. Na začátku měsíce proběhly změny v linkovém vedení na Jesenicku. Příměstská linka 326 nově zajíždí částí spojů k nově otevřenému výzkumnému ústavu ve Vestci. Zároveň v pracovní dny přibližně od 8 do 20 hodin a o víkendu přibližně od 12 do 21 hodin prodloužena za zastávky Opatov přes zastávky Chodovská tvrz a Volha ke kolejím Jižní město. O víkendech je také zkrácena všemi spoji do Vestce a jako náhradu je prodloužen každý druhý víkendový spoj linky 327 do Jesenice. Ve Vestci je také zřízena nová zastávka Vestec obchodní centrum pro příměstské linky jedoucí z Budějovické. Přibližně v polovině měsíce byla ukončena rekonstrukce železniční trati 173 a linka S6 tak byla obnovena. Kromě nových nástupišť v Řeporyjích také byla otevřena nová zastávka v Hlubočepích. Původně se měla jmenovat Praha Hlubočepy střed, nakonec se jmenuje pouze Praha Hlubočepy. Nachází se u železničního přejezdu s ulicí Slivenecká, poblíž autobusové zastávky Hlubočepská. A jízdní doba na Smíchov je pouhých 5 minut. Na místě původní zastávky vznikla výhybna bez nástupišť, která bude sloužit nejprve pro odklony rychlíků do Berouna při plánované modernizaci třetího koridoru a po ukončení odklonu se předpokládá zkrácení intervalu linky S6 na 20 minut. Na úplném konci srpna proběhlo několik dalších drobných změn v linkovém vedení. Linka 174 je ze zastávky Bucharova vedená na Nové Butovice a je v provozu pouze v pracovních dnech od 6 do 20 hodin. Naopak linky 168 a 325 jsou provozovány v celé trase i o víkendech. Vybrané školní spoje linky 329 jsou prodlouženy do zastávky sídliště Skalka a je zavedená nová regionální linka 445, spojující Brané nad Vltavou s Novou Březovou a Oleškem. Několik dalších zastávek v Praze dostává charakter na znamení. Další výrazná změna je v noční dopravě, kde je o víkendových nocích zkrácen interval všech tramvajových a vybraných autobusových linek z 30 na 20 minut.
Všechny přestupní vazby, včetně přestupního bodu Lazarska, jsou zachovány. Dále se slučují linky 504 a 508 s mírně upravenou trasou pod jednotné označení 504. Přestože 10 dní před prázdninami nastala ve Hvězdoslavově ulici havárie vodovodu, trvalo celé prázdniny, než bylo místo opraveno a linka 293 celé prázdniny jezdila odklonem. To by mohlo být příště lepší. Ale dnešní Metrobus Express je u konce a my vám přejeme především mnoho úspěchů v tomto školním roce. Na další novinky a události si samozřejmě můžete těšit i za měsíc. Ahoj!